Příspěvkové organizace Plzeňského kraje to nejsou jenom nemocnice a školy, ale třeba také knihovny, muzea nebo hvězdárna. Všechny tyto instituce, které Plzeňský kraj zřizuje, by bez finanční podpory přežít nemohly. Pokud by si na sebe měli vydělávat jen ze vstupného, návštěvu by si mohl dovolit jen málo kdo. Takováhle věc už se nedá dělat jako parta nadšenců, takže skutečně jsme organizací Plzeňského kraje, který vlastně nám přispívá na provoz. Samozřejmě samofinancovatelnost v takovémhle případě není možná, takže kraj nám umožňuje vlastně, abychom tu popularizaci té astronomie takovýmhle způsobem byli schopni provádět. Rokycanská hvězdárna má návštěvníkům určitě co nabídnout. Každý čtvrtek večer pořádá veřejné pozorování oblohy a každý den je připravena ukázat astronomii všem zájemcům. Hvězdárna Planetárium není vědecké pracoviště, jak by se mohlo na první pohled zdát, ale je to popularizační zařízení, které vlastně slouží především školám. Každý návštěvník se vlastně provází individuálně, takže doopravdy je nutné se objednat, ale myslím, že jsme na druhou stranu velice vstřícní a otevření všem návštěvám a pokud není jiná akce, tak se snažíme každému vyhovět. Během dne se v Rokycanské hvězdárně může speciálním dalekohledem pozorovat slunce, posetmění potom hlavně měsíc a vzdálené objekty. Máme tady relativně velké dalekohledy, takže si prohlédneme tu techniku, podíváme se do sálu, kde si můžeme promítnout spoustu věcí, povědět, ukázat. Máme výstavní prostor, v kterém se zrovna teď nacházíme, takže těch možností je hodně, ale pochopitelně tou třešničkou na tom dortu, to je ten pohled do toho skutečného dalekohledu, kdy si můžeme prohlížet ty velké planety, Jupiter, Saturn, podívat se do toho vzdáleného vesmíru na nějaké ty mlhavé šmouhy těch galaxií, mlhovin, hvězdokup. Kolik podobných organizací vlastně Plzeňský kraj zastřešuje a jak moc je provoz nákladný? Příspěvkové organizace, které se zabývají kulturní činností, které zřizuje Plzeňský kraj, tak těch je 11. Na příspěvku 313 milionů rok 2020, což je zejména platy zaměstnanců a provoz těch objektů. No a plus do nich teda investujeme nějaké investiční finanční prostředky. Si myslím, že ty příspěvkové organizace je naše povinnost podporovat, ale zároveň bychom měli vždycky myslet i na nějaký udržitelný rozvoj, jak by se měli rozvíjet, s čím by jsme jim mohli pomoct a zářným případem je samozřejmě výstavba nové galerijní budovy, která je ve fázi neustálých příprav a přesvědčování, že to je skutečně důležitá věc. Dalším příkladem instituce, která je zajímavá a má co nabídnout, je Sušické muzeum Šumavy. Největším lákadlem našeho muzea je Sušický mechanický betlém. Potom tady máme nádhernou expozici věnovanou sklu. Není to jenom šumavské sklo, ale je to vystavená sbírka, kterou nám kdysi daroval švýcarský sběratel pan Bruno Schreiber a jsou tady zastoupeny i výrobky třeba z Francie, z Polska, ze severních Čech a celé řady dalších míst. Máme tady hezkou expozici věnovanou dějinám Sušice a nejbližšího okolí. Spadá pod nás i Muzeum Šumavy v Kašperských horách, v Dobré vodě u Hartmanic a v Železné rudě. A každé to muzeum je trošičku jiné, zacílené na určitou skupinu návštěvníků. Muzea na Šumavě jsou nejnavštěvovanější během turistické sezony. Pokud výletníkům zrovna nepřeje počasí, jsou určitě rádi, že mají kam zajít a dozvědět se něco nového. I tady ale ví, že bez finanční pomoci by provoz udržet nedokázali. Provoz kulturních zařízení musí být samozřejmě dotovaný, jen málo které je soběstačné. A já musím říct, že pokud se týká našeho zřizovatele Plzeňského kraje, tak si nemůžeme absolutně stěžovat a kdykoliv potřebujeme, tak v rámci možností nám vycházejí vstříc. Pojďme se ale ještě jednou vrátit do Rokycanské hvězdárny. Nemohli jsme se nezeptat, jestli tady viděli něco opravdu mimořádného, třeba jestli neodhalili mimozemšťany. Mimozemšťany jsme neviděli. Bylo by to jistě zajímavé, ale netvrdím, že mimozemšťané nejsou. Ale aby se dostali na Zem, do sluneční soustavy a aby jsme s nimi navázali kontakt, to už je pro mě na to pochopení o hodně obtížnější.